šátky méně krásné, vždycky je potřeba vědět, že je to malá hlava, pevný šátek, nedaří se. Ale o tom nebudeme přemýšlet, protože všechno se musí uvázat a budeme spolupracovat. Jak moc to má být tady založené? Já to musím zkusit, když to dám tak, aby byly vlásky skované, a tady to abych tady měla, to je moc vysoko, ještě to musím prodloužit, aby to měla delší na zádech a neskoval se nám tam ten důležitý obrázek toho kvítka. Tak. No. Šikovnosti neodpouštění, teďka to bude možná dost dlouhé, ale tady to nevadí. Takže může to být klidně i pod pás, jo? Pod pás to může být úplně až po pás. Ono se to pak zvihne tím úvazem trošku, takže tak to může být. Tak to přes celé záda to mám, tady to musí být. Jo. Ty vlásky, no vidíš, tady si to ještě stejně posuneme. Takže se nám to zase posune. No, tady srovnáme ty konce, aby byly stejné. Tak manekinka bude vždycky mít hlavu zpříjmeně, protože to je poznat na tom vázání potom. A přidrží si na uš, přitlačí si šátek na uši, můžeš to trochu výš dát, protože já ty tam budu otravovat. Může to mě takto víc do obličeje, jo? Ono se víc pak... do obličeje, že to by mě vždycky vyvadilo ty vlasy venku. No. A tady máme šátek krásný, trojuhelník, někde to je když. A to se dá všechno srovnat. A teď důležité je tady ty konce. Dřív jsem to srovnávala tak, abych došla. To je špatně, tady je potom moc toho. Tak si to dám tímto směrem. Tak to možná se to projeví někde jinak, ale vím, že je to důležité kvůli tomu množství toho šátku tady. A všecko dělám u hlavy. U hlavy to s uchem? Pod uchem, dívej, ona má ucho zadělané, takže... Jo, a skládáte to? A trochu to navratím, když se podaří tam, aby to bylo. No. A teďka si musím vyhlédnout tady ty kvítečka. Takže dáte kvítečka navrch na to naskládané? Na to naskládané. A teď to... A už teď si schováváte tento proužek žlutý? Už teď, aby nebylo vidět? To až pak nahoře, jo? No, to není úplně tak nejpodstatnější ten proužek, ale někdy, když bylo pilno, tak tam byl, no, ani tomu to nevadilo. A teďka zase to zatočení směrem dolů a trochu tady nachystat na rameno, aby ten šátek nebyl pořád vzadu, protože to potřebuje být vidět tady na tom rameni, že ten šátek tam začíná nebo končí. A tady si... Mám vám ho nějak podržat? No, tady, víš co, ty si prosím tě ještě daj paleček tady na ten, ať může Martinka chodit kolem. A tady se nám rýsují ty obrázky. Když budete chtít podržení, to řekněte. Jo. A tak toto máme nachystané z té jedné strany. A já to většinu to navrch, jo. A nachystám to samé na No a kde to tady berete? Je to jedno? Prostě na zád, jenom to stáhnete nahoru k tomu uchu? No a už počítám, že toto budu potřebovat mít na vrchu, víš? Jo. Takže tady... A zase skládáte pod uchem? Pod uchem a z toho boku, aby to taky bylo už pevné, když na té hlavě. A tady si to někde chytnu, srovnám. A pak to potáhnete, aby ty kvítečka tam byly, jo? To ještě není tak důležité, ale tady potřebuju to otočit pod tím uchem, nějaký ten záhyb takový, jak když to uzlu nějakého, kdyby to šlo zasukovat, tak by to potom lepší držalo na hlavě. Ale to je jenom podložené, protože to přetáhne potom tím koncem na té hlavě. A teď už to máte otočené, jak jsme točili do spodu, teď už je to otočené a už se to teď tu nemám zas toto, tak pamatuju ještě, že tady jo, přidržet, aby to tam trčelo potom ven. No. A mám to přidržet já? Počkej, teďka si to tady podívám, aby jsme to žluté tam neměli. A nejlepší, vím, že jsem si to teď uvědomila, že je, když
si oba tady tyto srovnám a tady by bylo dobré držet tady toto. Ještě. Aha. Toto. A není potřeba držet tady to pod tím uchem? Není, protože já si to tady aj přidržím. A už to překřížíte vzadu. A překřížím to už vzadu. Takže když to tady teď já chytnu, to překřížení, a už budeme rovnat předek, jo? Tak. No, tady je to, že se přitisknu, aby moc neublížila a dala to správně. Můžeš mě oddělat tu ruku. Tady to potom už, jak je to pevné, se to dá pozastrkovat. podle potřeby. A tady to lemuje vlastně tady ten venkovní musí být vidět, že jo? Ten venkovní jako buď na hraně, nebo překrytý, jako neměl by být překrytý, tak by to mohlo stačit. A tady je to jedno, protože přesto půjde ještě ten jeden. Jo, ten druhý cíp, takže se to schová. Tak se snažím, aby to bylo teď už trochu pevné. A tady k tomu zastrčené nějak. A nevyšlo by to zavázat vzadu? Nevyšlo. To je konec takový. A teď tímto. Já ho tady podržím. No. A teď ten druhý. Budu zase, aby to bylo na tom šátku, aby to nebylo samostatně venku nějak, nebo jak to mám říct. Tady máme hodně tohoto. Takže to bych měla schovat. No. A tady zastrčit žluté. Žluté se zaroskovat hezky. Docela. A i myslím na tu pevnost, víš, protože když se to podaří pevně uvázat, tak to vydrží a i nešité potom mohli vystupovat. To nevadí. Tady je to. To nevadí. Takže to přišijeme tam někdo. Tady pošoukat ze spodu. No a hodně se zdvihl. Ten cípek tam. No, vidíš to. Měli až dolů. Jo. Tak stejně krásná si pořád. A tady tím šitím se něco ještě vylepší, že se to tam přichytne, aby to nesjelo dozadu všechno. Drží? Takže už to víte všichni?